zvá velkou šrůdku a červ vejdělek. Jak se radí plesá pekelný rarášek. Jak se lidskému zatracení raduje. Jak s tělem také duši bere. Oni jsou převlečený. Bodeď, vždyť to jsou herci. Ticho. Co jsi učinil, Adame milý, že jsi nyní z ráje vyhnaný? Jak se tobě to přihodilo, že jsi pozbil rajské bydlo? Eva mě k tomu přivedla. Skrze jablko, jež mi podala, smrt k nám své právo dostala. Jak na nás kouká za dveřma. Pryč. To je všechno proti mně. Červy, dým. Ty ho chceš chůva. Kam jsou se poděli lidé ty, jenž tu bývali před lety? Máří pomalu, nevychvaluj sobě toho. Sejdi mi z očí, Lazare, a nic mě z toho nekárej. Sedneš. Kde je předseda? Je tady předseda? Předsedo! Předsedo! Kde je předseda? Všecko je smluvený. Dlouho se na to dívat budeme, nebo zdališ ďábla přitom necháme? Alenko, to jsi hodná. Já už se bál, že měl manžel nějaký námit. Ten je uznalej. Káč, co mám fousy? O převeliká novina. O arci šťastná hodina. Náš milý spasitel smrti pekla vykupitel, ach, klenote duše mé, jaké máš místo strašlivé pro sebe zvolené. Ale thank you.
chválen buď pan Ježíš Kristus. Až na věky věku. Vcházejte těsnou branou trápení svého, která vede do království nebeského. Na Plípecký. Kdo po rozkoši tohoto světa dychtí, ten širokou branou jde k zahynutí. O, já bezbožná hříšnice, co jsem as učinila? Pryč jděte o zdoby světa, napřed věnec z hlavy dám, potom kadeře rozčesám, taktéž rukavičky zahodím. Vale, marný světe, vale ti dávám. Hej, málo tísek. Všecku ošemetnost. Vždyť je od novin. Dělá si se znám. Vítám vás, paní redaktorko, za nás za všechny. Svléknu sobě drahé šaty. Od vrch hlavy až po paty. Hrajte, nebo nám peníze vrajte! Klid, klid. Dohraje se to zítra. Šup do postýlky. Následuje na nebe vstoupení. Ale jak to napíšu? Já ti pomůžu. Jen aby. Pláčte, andělové, nebeští kůrové, slzy vylívejte, na to se dívejte. Podlíčíme se až pak. Člověče, oni jsou taky nějak střelený. Ty králo. Řekni. Krávo, řekni. Hájku, háječku, hájku zelený. Hájku, háječku, hájku zelený. Přidání stráži. Tak co? Tak nic. Tak jsme se aspoň prýma sežrali. A co divadlo, co divadlo? Co, hrajou, no. Ale já divně. Vidíš-li tu hvězdu, pastýři? Aj, tuť já ji vidím. Ale proč plápolá, nevím. Rozneseš, že na nádraží přidělujou místenky, jasný? Čisto, čisto. Slyšeli jste? Jasně, vlak! Naši jedou! No, a je po ptáka! Já věděla, že to nemůže být pravda. Na
Nastupují pár dálové, hele. Stát! Zpátky! Pokračovat! Furt se hraje! Furt se hraje! Kde pak jste, Bárto Matěji? Andělíčkové letějí! Nebo tak ani nesluší, aby se míchala pravda s falší. Tu máš za svoje kázání. Já ti dám na pamětný. Trp svývolníku. Lidu podvodníku. Kam to dlučeš? Ze vší síly. Puchnou žíly. Podvod. Za poctivý peníze poctivý divadlo. Neplačte nade mnou, milí matrony, ale plačte nad sebou sami. Poněvadž se to činí na dřevě zeleném, co se bude díti na suchém. Oh.